สวัสดีครับสวัสดีครับUž jsme vám říkali s mojí ženou, že naše dcera je v Thajsku. A proto i ten příběh, který Mojmír vyprávěl, pro nás má velkou cenu. A tohle byl thajský pozdrav. Neptejte, prosím. Tak daleko ještě nejsem. Mně stačí tenhle ten pozdrav. Pro mě je to takové privilegium tady před vámi mluvit, protože spolupracovat s lidmi jako Mojmír nebo tady s Polákovými, s mnoha dalšími, já mám pocit, že já vlastně tady ani téměř nic nemusím, protože je to úplně úžasné se doplňovat a složit něco, nějaký obraz, který je od Pána Boha, a do toho obrazu patříte také každý z vás, protože každý z vás také něco přináší. Každý z vás tady máte místo, možná nemůžete být tady vepředu, ale hrajete hrozně důležitou roli. Protože v tomhle světě, v tomhle životě, každý z vás hrajete nesmírně důležitou roli. Každý z vás máte ohromnou cenu. A život každého z vás je nesmírně důležitý. Máte velikou důstojnost. A my dneska trošku zlomíme ten náš program, a ode dneška bychom se věnovali trošku víc osobě nebeského Otce. Doposud jsme víc mluvili o našem pozemském Otci, od dneška budeme mluvit víc o našem nebeském Otci. A tohle dopoledne budeme mluvit o tom, co už Mojmír uvedl. Budeme mluvit o nápravě věcí. Mně se moc líbí ten pojem, aby nám bylo dobře doma. Jenom kdybych se teďka zeptal, víte, co to říká, aby bylo dobře doma? Cítíte to ve svém srdci? Všichni potom toužíme. Místo, kde je domov, kde víme, že všechno můžeme složit. Nemusíte nic. Patříte tam, jste milováni, jste přijímáni. Je to místo, které je váš domov. Ne vždycky, ale věci takhle jsou. Žijeme v porušeném světě. Věci jsou jiné, než je Bůh zamýšlel. A ne vždycky tohle to můžeme zažívat. Ne vždycky to zakoušíme. To, o čem dneska budeme mluvit, tohle dopoledne, bude to, jak ty věci napravit. Jak se napravují vztahy. Jak se obnovují vztahy. A kdyby tohle nebylo možné, kdyby nebylo možné napravit věci, tak nikdy nemáme šanci k tomu, aby nám bylo dobře doma. A budeme mluvit o tom, o jednom příběhu, ve kterém Bible mluví o tom, jak se napravují věci v tomhle světě a jak je možné obnovit vztah. Jenom ještě malou poznámku. Je úplně jedno, kde teď jste. Jestli jste na vrcholu, nebo jestli jste na dně, nebo jestli jste mezi. Všechny věci se dají napravit. Nebude to tak, jak bychom si představovali, ale vždycky se věci dají napravit. Vztahy jsou těžké tím, že vztahy se snadno můžou narušit, jsou křehké, ale vztahy jsou úžasné v tom, že všechno se dá spravit a všechno se dá obnovit za určitých podmínek. Já bych rád přečetl jeden příběh z Bible, který o tomhle mluví. Ježíš vyprávěl tenhle ten příběh. Řekl, jeden člověk měl dva syny. Mladší z nich řekl otci, otče, dej mi díl majetku, který nám nepřipadá. On jim rozdělil majetek. Po nemnoha dnech mladší syn všechno sebral, odešel do daleké krajiny a tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. A když všechno utratil, nastal v té krajině veliký hlad.
a on začal mít nouzi. Šel a přichytil se jednoho občana té krajiny a ten ho poslal na svá pole pást vepře. A toužil se nasytit lusky, které žrali vepři, ale nikdo mu je nedával. Tu přišel k sobě a řekl, jak mnoho nádeníků mého otce má nadbytek chleba a já zde hynu hladem. Stanu, půjdu ke svému otci a řeknu mu, otče, zřešil jsem proti nebi i před tebou. Nejsem již hoden se nazývat tvým synem. Učiň mne jedním ze svých nádeníků. I vstal a přišel ke svému otci. Když byl ještě daleko, jeho otec ho uviděl a byl hluboce pohnut. I běžel, padl mu kolem krku a zlíbal ho. Syn mu řekl, otče, zřešil jsem proti nebi i před tebou. Nejsem již hoden nazývat se tvým synem. Učiň mne jedním ze svých nádeníků. Otec však řekl svým služebníkům, přineste rychle to nejlepší roucho a oblečte ho a dejte mu na ruku prsten a na nohy sandály. Přiveďte tučné tele, zabijte je, jesme a radujme se. Protože tento můj syn byl mrtvý a zase ožil. Ztratil se a byl nalezen. A začali se radovat. Jeho starší syn byl na poli. Když přicházel a přiblížil se k domu, uslyšel hudbu a tanec. Zavolal si jednoho ze služebníků a vyptával se, co to má znamenat. On mu řekl, přišel tvůj bratr a tvůj otec zabil tučné tele, že jej dostal naspět zdravého. Rozněval se a nechtěl vejít. Jeho otec vyšel a začal mu domlouvat. On však svému otci odpověděl, hle, tolik let ti sloužím a nikdy jsem nepřestoupil tvůj příkaz. Ale nikdy jsi mi nedal ani kůzle, abych se povesil se svými přáteli. Když však přišel tenhle tvůj syn, který prožral tvůj majetek s nevěstkami, zabil si mu tučné tele. On mu řekl, synu, ty jsi vždycky se mnou a všechno, co je mé, je tvé. Avšak bylo proč se veselit a radovat. Protože tento tvůj bratr byl mrtev a ožil, ztratil se a byl nalezen. Ježíš vyprávěl podobenství, vyprávěl příběhy ze života, kterými ilustroval velmi důležité duchovní pravdy, spirituální pravdy. Byly to vlastně příběhy obyčejných lidí a byly to obyčejné příběhy, které měly ale neskutečnou hloubku a které hovořily o velmi vážných a důležitých věcech. A tohle je jeden z těch příběhů. Některá podobenství jsou nesmírně silná. Kdybychom se podívali na kulturní kontext téhle události, mladší syn požádal svého otce, aby mu rozdělil majetek, aby mu dal tu část, která mu patří. V té kultuře tehdejší doby. To byla neslýchaná věc. Tehdy rodina měla ohromnou cenu a bylo důležité, aby rodina zůstala zachovaná, aby zůstala ucelená, aby nikdo nenarušil rodinu. Protože to byla otázka přežití. Takhle lidé přežívali. Půda měla ohromnou cenu. Kdo měl půdu, ten přežil, ten netrpěl hladem. A dědictví se rozdělovalo na konci života. V okamžiku, kdy ten otec byl blízko konci svého života, tehdy rozdělil svůj majetek. Nebo se majetek rozdělil, když otec zemřel. A většinou to bylo tak, že mladší dostal 1/3, starší dostal 2/3. To, co udělal tenhle mladší syn, naprosto se vymykalo z kulturních zvyklostí té doby. Vlastně to byla urážka. On vlastně svého otce urazil, protože nečekal na ten správný okamžik, kdy otec rozdělí majetek. Byla to také troufalost, protože v té době majetek byl v půdě. A to, co velmi pravděpodobně otec musel udělat, musel prodat pole.
to, co shromažďoval celý život, aby tohohle mladšího syna mohl vyplatit. A to bylo znehodnocení práce otce. A můžeme stopovat dráhu tohohle mladšího syna. Začal velmi sebevědomně. Já vím, co se svým životem. Otec je hloupý. Doma všichni dřou. Já vím mnohem lépe, jak na to. Život je zábava, ne práce. Námaha a zbytečně omezující zásady a pravidla. To patří minulosti. Já budu žít jinak. Vím, co chci a půjdu za tím. A nikoho se nebudu ptát. Sám vím nejlépe, jak žít. Ve vztahu s otcem to byl konflikt s hodnotami jeho otce. Bylo to odmítnutí otce. Bylo to rozhodnutí se nenechat otcem omezovat. Rozhodl se vydat vlastní cestou. To, co je zajímavé, je, že otec tohle všechno, co žádal, mu dal. V téhle chvíli otec nemohl mu nic říct. V téhle chvíli on neslyšel. A bylo zbytečné, aby mu otec něco vysvětloval. Dospělost, dospět, není jednoduché. Nebylo to pro nikoho z nás jednoduché dospět. Není to v dnešní době jednoduché, nebylo to dříve jednoduché, nebude to ani v budoucnu jednoduché. Každý máme představu o tom, jak by věci měly fungovat. Jsme mladí, máme pocit, že život máme v rukou. A je velmi snadné nenaslouchat moudrosti druhých. Často dospívání je bolestnou dobou. A tak to bylo v téhle rodině. Po odchodu tohodle mladého muže věci šly dobře. Alespoň zdánlivě šly dobře. Dařilo se mu, užíval si, měl přátelé, měl spoustu peněz. Rozhazoval peníze a žil naplno. Pak přišla ekonomická krize, věci se změnily a to byla čára přes rozpočet v jeho plánech. Najednou přišla realita. Peníze došly, o nic neznamenal. Nebyli přátelé, nebylo za co si užívat. Najednou byl na dně. Neměl co jíst. A poznal pravou tvář svých přátel, které si předtím kupoval. A na tomhle dně se událo něco důležitého. Věci mu začaly docházet. A něco se změnilo v jeho srdci. Najednou se mu otevřeli oči. A najednou pochopil, to ne já, to otec měl pravdu. A ty věci, které já jsem si představoval, nebyly skutečností. Otec měl pravdu. Tahle změna může přijít jedině tak, že se odehraje uvnitř, v srdci. Otec ho nemohl donutit, aby udělal určité kroky. Nebo neudělal určité kroky. Otec mu nemohl sdělit životní moudrost, kterou měl. Otec mu mohl jenom dovolit, aby k tomu sám došel, aby se dostal do tohohle bodu. Cena za to byla vysoká, ale v tuhle chvíli se to událo. Tahle změna může začít jedině uvnitř, jedině v každém z nás, když nám dojdou věci a když začneme vidět, jaká je skutečnost o věcech v našem životě. V tomhle příběhu Ježíš popisuje něco velmi důležitého a ten důvod, proč to popisuje, je konflikt s náboženskou elitou té doby s farizeji. K Ježíši přicházeli hříšnici, prostitutky, publikáni, lidé, kterými společnost pohrdala. Byli to vyvrženci. A farizeům se to nelíbilo. Jak může tenhle člověk jíst s takhle hříšnými lidmi? S těmi by neměl se vůbec spolčovat.
To, co bylo tragické, bylo, že farizové neviděli to, co viděl Ježíš. Oni viděli vnějšek, viděli to, jak ti lidé špatně žijí, jak dělají špatná rozhodnutí. A asi měli pravdu. To, co ale Ježíš hledal, bylo to, co bylo v srdci. On viděl do srdce těch lidí a viděl, že v jejich srdci ti lidé jsou otevření. Svým způsobem jim docházely věci. Oni byli na dně. To byl v jejich životě ten okamžik, kdy jim věci došly. A tohle je to, co bylo důležité. Tenhle mladší syn prožil obrat, pokořil se a udělal rozhodnutí. Vrátím se. Je zvláštní, jak to není samozřejmé, že nám věci dojdou. Je zvláštní, kolik je lidí, kteří jsou v konfliktu s realitou. Všichni kolem to vidí, ale oni nejsou ochotni to připustit. Vzpomínám se na jednoho muže, který se dopustil domácího násilí, uhodil svoji ženu. A když jsme to potom ve sboru řešili, on byl konfrontovaný. To, co bylo zajímavé, on uznal. Ano, bylo to špatné. Udělal jsem špatnou věc. Ale ona za to může. Ona mě k tomu donutila. Ona mě k tomu dohnala. Ona ví, že určité situace nezvládám. A to je její zodpovědnost. Ona ví, že jsou situace, kdy vybuchnu. Proto ona je zodpovědná. Můžete takovému člověku pomoct? Nemůžete. Dokud neporozumí, že on je zodpovědný za své jednání. Ať se děje cokoliv kolem něho, on je stále zodpovědný za to, jak on bude jednat. Dokud nevezme tuhle zodpovědnost, dokud mu nedoudou věci, dokud nezačne vidět, jak ublížil, jak zlé bylo to, co udělal, dokud se jenom vymlouvá, svaluje vinu na druhé, cítí se jako oběť, lituje sebe, není pomoci. To, co je paradoxní v téhle situaci, farizeové byli mnohem blíže těm, kteří viděli své zásluhy a kterým věci nedošly. A ti pohrdaní, opovržení byli mnohem blíže těm, jejich srdce bylo otevřené. Tenhle syn se rozhodl, vrátím se a chci být jako ten poslední v domě svého otce. Nemám právo být synem. Zkazil jsem věci a neočekávám nic. Chci být jenom služebníkem v domě svého otce. Vrací se a jeho otec ho vidí a nastává nečekaná situace. Šokující reakce otce. Otec, když ho vidí z dálky, běží a obejme ho. Přesně to, co jsme slyšeli v tom příběhu, který vyprávěl Mojmír. V tuhle chvíli se ukázalo něco z otcova srdce. V tuhle chvíli syn porozuměl něčemu, čemu nerozuměl, ani když byl na dně, když udělal své rozhodnutí. V tuhle chvíli poznal otcovo srdce. A to, co poznal, bylo, otec celou dobu čekal na tenhle ten okamžik. Otec byl smutný. Nebyl to hněv, který by zvítězil v jeho srdci. Nebyla to frustrace. Byl to smutek. Byl to ohromný smutek, protože vztahy se narušily. Já s tímhle synem nemohu mít vztah. Ten si nerozumí, jak ho mám rád a nepřijímá to. A proto otec mohl jenom čekat na tu chvíli, kdy mu to bude moct ukázat. Celou dobu já jenom čekám na tebe. A otec udělá oslavu, protože má ohromnou radost. Ten okamžik nastal.
a se svým synem se mohu znovu spojit. To, jak to otec popisuje, je, byl mrtvý a ožil. Byl ztracený a byl nalezen. Jak to, že ten syn byl mrtvý? Co tím myslí, že byl mrtvý? On žil, on bouřlivě žil, on si užíval. Nevázaně, naplno. Alespoň tak si to myslel. Ale pro otce byl mrtvý. Protože se přerušil jejich vzájemný vztah. A protože si mnoha věcem nerozuměl a nebyl ochoten poznat otcovo srdce. Také otec věděl, ten syn se řítí do propasti a nevidí to. A já ho nemohu zastavit. Ten syn nerozpoznal, co je pravé a co je falešné. Nerozpoznal pravé vztahy od falešných vztahů a falešné kamarády od opravdových přátel a ubližoval tím sobě i druhým. Narušené vztahy jsou vlastně strašně smutné a narušené vztahy nás provází téměř všude, protože žijeme v porušeném světě. My jsme přestavovali dům, před rokem byl dokončený a ta firma tam udělala něco špatně, teďka to opravovala. A když to opravovali, tak to zase udělali špatně a já jsem musel tomu vedoucímu té firmy volat a teď jsem mu to vysvětloval, dohadovali jsme se. On mi tvrdil, že to je dobře. Já jsem mu přesvědčoval, že to není dobře, že takhle si to nepředstavuju. A pak jsem položil sluchátko a bylo mi hrozně líto, že to je narušený vztah. Já se s ním nechci hádat. Já ho nechci přesvědčovat o věcech, které mu jsou nepříjemné. Ale musím to udělat. A vlastně to, co mi nejvíce je líto, že spolu nemůžeme mít normální vztah. Narušené vztahy jsou břemenem. Stěžují nám na život, stěžují věci. A je to vlastně hrozně smutné, když jsou vztahy narušené. V tuhle chvíli se narušený vztah obnovil. A tenhle mladší syn se dozvěděl něco, co do té doby nevěděl, netušil. Hledal na špatných místech, ale tady bylo to místo, kde ho otec miloval. Teď teprve porozuměl lásce svého otce. Mladší syn zjistil něco, co nevěděl. Starší syn to stále ještě nevěděl. A je to takový objev poslední doby, kdy se mluví o tom, že tohle není podobenství o marnotratném synu. Že tohle je podobenství, ale tím objevem je, že tohle je podobenství o dvou marnotratných synech. O dvou ztracených synech. A pojďme se podívat na toho staršího syna. Navenek otec měl jakoby snažší práci s tímhle starším synem. Je to vlastně příběh vzorného dítěte. Byl také milován, byl také přijímán svým otcem. Cítil otec ve svém srdci něco jiného ke staršímu synu, než cítil k mladšímu synu? Necítil. Bylo to úplně stejné. Ale ten starší syn o tom stejně nevěděl, jako o tom nevěděl mladší syn. Nebyl otci blízko. Neznal svého otce. Neviděl, co se odehrává v otcově srdci. Nevěděl, že může užívat otcovy dobroty. Kdyby tomu porozuměl, tak by se mu nesmírně ulevilo. Ale jeho život byl břemenem. Nikdy neprošel krizí. Nikdy si nedovolil přestoupit pravidla. Vždycky udělal cokoliv, co se otci líbilo. Ale paradoxně, jeho vzornost mu nakonec bránila, aby poznal, co je skutečně v otcově srdci. Snaha se zalíbit ještě není vztah.
tomhle starším synu byl vzdor. Nakonec, kde si v jeho srdci, byl zápas. Ve vztahu k mladšímu bratrovi, ale také k otci. Nedokázal mít soucit. Neměl v sobě vědomí toho, co je důležité. Postrádal milosrdenství k sobě a také k druhým. Byl přemrštěně kritický. A nechápal, jak otec může něco takového udělat. Já tady dodržuju pravidla. Můj mladší bratr pošlapal všechna pravidla. Jak se otec k němu může takhle chovat? Nerozuměl svému otci. A v tuhle chvíli byl v konfliktu se svým otcem, protože ho nechápal. To, jak uvažoval starší syn. Já se snažím, já dělám všechno, co se má. Nedopřeju si, odpírám si, tvrdě pracuji. Ale nikdo to nevidí. Nikdo to neocení. Nikoho to nezajímá. Nikdo neví, kolik mě to stojí. Starší syn byl synem svého otce, ale choval se jako otrok. Vnímal se jako otrok. A žil jako otrok. Nedokázal přijmout to, že je synem. Přes svoji bezproblémovost se snažil získat lásku svého otce. Snažil se mu zalíbit, zavděčit se mu. A nevěděl, že už to všechno má. Když budu dost dobrý, když se mnou nebudou problémy, otec mě ocení, pak se mi dostane pochvaly. Pochval ale není to též, co přijetí. A ocenění není to též, co láska. Být milován znamená zakoušet plnou svobodu, naprostou důvěru a mít pevnou jistotu v tom, že jsem celé, kompletně objektem otcovy lásky. A je to něco, co nic a nikdo nemůže změnit, protože tohle pramení ze srdce mého otce, ne z mého chování. Ne z toho, jestli budu dobrý, nebo jestli nebudu dobrý. Galackým 4:7, jeden verš, který o tom hovoří. A hovoří o tom ve vztahu k našemu nebeskému otci. A tak už nejsi otrok, nýbrž syn, a když syn, tedy z moci boží i dědic. Takhle přesně je to s naším nebeským otcem. Nebeský otec nás miluje, on nechce, abychom byli vzorní lidé. On chce, abychom věděli, že jsme objektem jeho lásky. Abychom poznali jeho lásku. Abychom otevřeli své srdce. Dokud neotevřeme své srdce, nebudeme vědět, jak nás Bůh miluje. Pro staršího syna jeho otec byl stále nedosažitelný. Byl vzdálený. Byl daleko od něho. A patrně mu připadalo, že si není úplně jistý, jestli ho otec má rád. Nikdy neotestoval otcovu lásku. Nejenže si nedovolil požádat o majetek a pak ho rozhýřit, ale nedovolil si ani požádat o kůzle, aby se poveselil s přáteli. Dělal to, co se má, ale dělal to ze strachu. Protože se bál, že ztratí otcovu přízeň. Tolik se bál to zkusit, že raději nedůvěřoval. A nikdy otce nepustil k sobě. Proto nikdy nepřestal být ve střehu. Ježíš vyprávěl tenhle příběh proto, aby všichni, kdo slyší tenhle příběh, věděli, co je v otcově srdci. Nebeský otec je tím otcem v tomhle příběhu. Nebeský otec nás miluje. Někteří jsme jako mladší syn a máme syndrom mladšího syna.
víme, co máme dělat a jdeme do toho. Až když se nám to nepovede, začneme hledat, kdo nás opravdu má rád a komu na nás záleží. Někteří ale máme syndrom staršího syna. Jsme vzorní, děláme, co se má, ale jsme v tom sami. A přes naši vzornost a náš život, který je bezposkvrný, se nemůžeme dostat k otcově srdci. Přitom otec miluje oba dva syny. Oba dva je má rád a jenom čeká na ten okamžik, až jim to dojde. Až dovolí otci, aby vstoupil do mého srdce. Abych přijal tenhle nebeský otec. Mě opravdu miluje. To, že mě miluje, znamená, nemusím nic. Jsem synem, jsem dcerou. Vy jste synem, nebo jste dcerou. A to nemůžete ztratit, protože je to proto, že vás nebeský otec miluje. To, než to pochopíme, než nám to dojde, může znamenat zmatky v našem životě. Ale je důležité, aby nám tohle to došlo. Protože to je začátek toho, že začneme žít ve svobodě. Možná ve své rodině nebude vždycky dobře. Možná tam, kde žijeme, budou zápasy, budou konflikty. A můžeme na nich pracovat. Ale pravděpodobně budeme stále zakoušet určité napětí. Tím je ale důležitější, aby ve vztahu s nebeským otcem bylo dobře. Abychom věděli, on je ten, kdo mě miluje. A na jeho lásku se můžu plně spolehnout. Všechno, co pak dělám, to, že sloužím, to, že se snažím dělat dobré věci, není ze strachu, není z nejistoty, ale je proto, že chci prokázat svoji vděčnost. Jsem hluboce vděčný za to, že otec je tím milujícím otcem, který mě hledal a který mě našel. Tenhle příběh vlastně znamená, žádný člověk není vyloučený z téhle lásky nebeského otce. A proto jsme všichni pozváni do takového vztahu s naším nebeským otcem.